Primátor statutárního města Hradec Králové Zdeněk Fink se v budově úřadu setkal s veterány druhé světové války. Z větší části vlastně se podařilo tyto lidi dát dohromady díky krajskému vojenskému velitelství, které jednak kontaktovalo válečné veterány, kromě pozvánky, kterou magistrát města rozesílal válečným veteránům. Takže se dá říct, že úspěch 7 lidí z válečných veteránů tady na magistrátu je velký úspěch, protože jsou to všechno lidi přes 90 let. Letos si připomínáme 70. výročí konce druhé světové války a právě v rámci tohoto významného jubilea předal válečným veteránům primátor města ocenění. Armáda a ministerstvo obrany předávalo rovněž pamětní medaily k 70. výročí ukončení druhé světové války. Toto předával zástupce ředitele krajského vojenského velitelství podplukovník inženýr Báča a dále byli oceněni váleční veteráni Královéhradeckým krajem, konkrétně teda statutárním městem Hradce Králové, jejich medaily za rozvoj a upevňování přátelství. Všem válečným veteránům z našeho kraje je přes 90 let a těší se přijatelné kondici. Během setkání si také popovídali a zavzpomínali na nelehké válečné období.